Tak. Dobrý večer. Dobrý večer. V lednu 2009 jsme se poprvé sešli nad společným čtením z děl a knížek Bratří Čapků. Už 12krát jsme se sešli na různých místech, v kavárně, v knihovně, promítali jsme, debatovali jsme v Alšově kabinetě. A letos se setkáme po 13., ale poprvé v novém komunitním centru. A letos jsme si pro vás připravili... pohádku pošťáckou. A ta je od Karla Čapka. To bych rád věděl. Když mohou být pohádky o všelijakých jiných lidských řemeslech a povoláních, jako o králích a princích a loupežnících, pastýřích a rytířích a černokněžnících, a obrech a drvoštěpech a vodnících, proč by nemohla být také jednou pohádka o pošťákovi? Vždyť takový poštovní úřad, to je skoro jako zakleté místo. Máte tam samé spisy, že? Kouřit je zakázáno. A? Psi s sebou bráti je zakázáno. A mnoho jiných varovných tabulek. Říkám vám, tolik vyhlášek a zápovědí nemají ve svých úřadovnách ani čarodějníci a ani draci. Už z toho je vidět, že pošta je místo tajemné a mocné. A pak. Děti, kdo pak kdy viděl, co se děje na poště v noci, když je zavřená? No Jářku, na to bychom se chtěli podívat. Však jeden pán... Abyste věděli, byl to pan Kolbaba, povoláním pošťák a listonoš. Se na to doopravdy podíval a řekl o tom ostatním listonošům a pošťákům. A ti to zase řekli dál, až se to dostalo ke mně. A já nejsem tak nepřející, abych to nechal sám pro sebe. Tak, jen s tím ven a už se začíná. Tedy, toho pana Kolbabu... Povoláním listonoše a pošťáka, no? Nějak omrzelo jeho pošťácké řemeslo. Co prý se takový listonoš nachodí, naběhá, nadrandí. Nalítá, nahoní a našlape. Že prý den co den musí ujít, pozor, 29 735 kroků. V čemž je zahrnuto 8249 schodů nahoru a dolů. A že ty dopisy, co roznáší, jsou bez toho samé tiskopisy a účty a jiné zbytečnosti, které nikomu neudělají ani trochu radosti. A že i ten poštovský úřad je takové neveselé a nějaké místo, kde se ani žádné pohádky nedějí. Tak a všelijak jinak si naříkal pan Kolbaba na své pošťácké povolání. A jednou vám si ze samého smutku sedl na poště u kamen a usnul a ani si nevšiml, že už je 6 hodin. A když odbyla hodina 6, odešli ostatní pošťáci a listonoši a zavřeli poštu a pan Kolbaba tam zůstal zamčený a spal. Mohlo být tak v půlnoci, když ho probudil takový šramot, jako když myši ťapou po podlaze. Heleme, řekl si pan Kolbaba. Máme tu myši, měla by se na ně políčit past. A když se tak kouká po těch myších, vidí, že to nejsou žádné myši, ale poštovští skřítkové. To vám jsou takový malí a fousatí pumprlíci, asi tak velicí jako menší slepice viandotka, nebo jako veverka, nebo jako lesní králík. Tak asi. A na hlavách mají poštovské čepice, jako praví pošťáci, a nosí pelerinky, jako praví listonošové. Zatrachtile, řekl si pan Kolbaba. Ale jinak ani nemukl, ani necekl, ba ani nešpitl, aby je nezaplašil. A vydá jeden ten poštovní skřítek
přerovnával dopisy, které měl ráno pan Kolbaba roznést. Druhý třídil poštu. Třetí vážil balíčky a lípal na ně cedulky. Čtvrtý huboval, že tady ta škatule není ovázána podle předpisů. Pátý seděl u okénka a přepočítával peníze, jako dělají poštovní úředníci. Vždyť jsem si to myslel, broukal ten skřítek. Tady se ten poštovský člověk zase přepočítal o jeden halíř. Musím mu to opravit. Šestý rarášek seděl u telegrafního aparátu a vyklepával na něm depeši asi takhle. Tak, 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 tak. Ale pan Kolbaba rozuměl, co telegrafuje. V obyčejné řeči to bylo... Haló, ministerstvo pošt, tady poštovní šotek číslo 131. Hlásím všechno v pořádku. Stop. Kolega Elf Matlafousek má kašel. Hlásí se Marot. Nenastoupil službu. Stop. Těpéro. Stop. Tady je dopis do města Bambolimbonamdy v království kanibalském. Ozval se sedmý trpaslík. Kde to je? To je Via Benešov, řekl osmý pidi mužík. Připiš tam, kolego, království kanibalské, stanice dráhy Dolní Trebizon, poslední pošta Kočičí Hrádek, leteckou poštou, tak a jsme hotovi. Co pak, páni, abychom si teď trochu zahráli karty? Proč pak ne? Řekl první skřítek a odpočítával 32 dopisů. Tak, tady jsou kartičky a můžeme začít. Druhý skřítek vzal ty dopisy a zamíchal je. Snímám, řekl první rarach. Tak rozdávej, pravil druhý. Ale... Bručel třetí. To jsem dostal špatný list. Nesu, řekl čtvrtý a pleskl dopisem na stůl. No to ti přebiju. Děl pátý a položil svůj list na tamten. Holenku, to je na mě slabé. Pravil šestý a přihodil svůj list. Oho. Řekl sedmý. O, to já mám ještě vyšší kartu. A já mám trumfové eso. Zvolal osmý a hodil svůj list na ty ostatní. Tohle děti už pan Kolbaba nemohl vydržet a vyhrkl. Neraďte se, páni Vyžlata, vyrušovat, ale jaké pak to máte karty? A pan Kolbaba, řekl první skřítek. My jsme vás, pane Kolbaba, nechtěli budit, ale když už jste se probudil, pojďte si zahrát s námi. My totiž hrajeme jenom obyčejný mariáš. Pan Kolbaba si to nenechal dvakrát říkat a sedl si mezi skřítky. Tak, tady máte karty. Pravil druhý skřet a podal mu několik dopisů. A můžeme začít. Pan Kolbaba se podíval na ty dopisy, co mu dali do ruky a řekl: Neraďte mě to mít za zlé, páni pumprlíci, ale já nemám v ruce žádné karty. Já mám jenom nedoručené dopisy. No právě, odpověděl třetí pidi mužík. To jsou naše hrací karty, pravil pan Kolbaba. No neraďte se hněvat, páni, ale karty na hraní mají mít nejnižší sedmičku, pak osmičku, potom devítku a desítku, spodka, svrška, krále a nejvyšší eso. Ale tady v těch dopisech nic takového není. A to si moc pletete, pane Kolbaba, řekl čtvrtý mužíček. Abyste věděl, každý ten dopis platí víc nebo míň podle toho, co je v něm uvnitř napsáno. Nejnižší karta, vykládal první rarášek. Takzvaná sedmička neboli minelka. To jsou takové ty dopisy, ve kterých si lidi něco nalhávají a předstírají. Druhá nejnižší karta je osmička, pokračoval druhý tajtrlík. A to jsou takové dopisy, co lidi píší jenom z musu a povinnosti. Třetí nízká karta je devítka. Děl na to třetí mrňavec.
A to jsou dopisy, co si lidi píší jenom do zdvořilosti. První vysoká karta je desítka. Řekl čtvrtý. To jsou takové dopisy, ve kterých si lidé píší něco zajímavého a nového. Druhá vysoká karta je spodek. Pravil pátý. To jsou psaníčka, co si lidé posílají, když těmi chtějí tomu druhému udělat potěšení. Třetí vysoká karta je svršek neboli kluk. Povídá šestý. A to jsou dopisy mezi dobrými přáteli. Čtvrtá vysoká karta se jmenuje král nebo též dáma. Dodával sedmý. A to je takový dopis, který je napsán z lásky. A ta nejvyšší karta, neboli eso. Doložil osmý stařík. To je takové psaníčko, kterým dává člověk tomu druhému celé své srdce. To je karta, která přebije, čili přetrumfne všechny ostatní. Abyste věděl, pane Kolbaba, takové psaní se najde, když píše maminka svému dítěti. Nebo člověk člověku, kterého má raději než sebe sama. Aha. Ale teď bych rád věděl, jak medle poznáte, co stojí uvnitř v těch dopisech napsáno. To bych, páni, moc nerad slyšel, že je snad otvíráte a čtete. To se nesmí, lidičky, to byste porušili listovní tajemství a já bych vás holoto musel dát udat na policii. Pro pána krále, to by byl velikánský hřích, kdyby někdo otevřel dopis, který mu nepatří. To my, pane Kolbaba, taky víme, řekl první rarášek. Ale my, holenku, my cítíme hmatem skrze zavřenou obálku. Co v tom dopise je? Ta lhostejná psaní jsou naomak studená. Ale čím víc lásky je v dopise, tím je to psaníčko teplejší. A když my, skřítkové, si zavřený dopis položíme na čelo, dodal druhý, můžeme vám říci slovo za slovem, co tam stojí psáno. To tedy je jiná, pravil pan Kolbaba. Ale když už jsme tady tak pohromadě, tak bych se vás rád na něco zeptal. Snad vás to, páni, neurazí. Že jste to vy, pane Kolbaba, odpověděl třetí skřet. Tak se můžete zeptat, tač chcete. Já bych rád věděl, co vlastně skřítkové jedí. To je všelijaké. My, skřítkové, co žijeme v různých ouřadech, se živíme jako šváby tím, co vy lidé utrousíte. Takhle drobeček chleba nebo ždibec houstičky. To víte, pane Kolbaba, moc toho není, co vám lidem od huby upadne. Ale my, skřítkové od pošty, to nemáme tak zlé. My si někdy vaříme ty telegrafní pásky jako nudle a mastíme si je poštovním lepidlem. Ale to musí být lepidlo s dextrínem. Nebo můžeme olizovat známky. To je dobré, ale moc se nám tím zalepí fousy. Ale nejvíc papáme drobečky. Víte, pane Kolbaba, proto se v úředních místnostech tak málo kdy zametá, aby na nás byly nějaké ty drobty. A že jsem tak smělý, ptal se dál pan Kolbaba. Kde pak vy tu vlastně přespáváte? To vám, pane Kolbaba, neřekneme. Kdyby lidé věděli, kde my, skřítkové, bydlíme, tak by nás odtamtud vymetli. Kde pak? To nesmíte vědět. Inu, když mě to neřeknete, tak si to nechte. Myslel si pan Kolbaba. Však já dám pozor, kam budete spát. A sedl si zase u kamen, aby dával pozor. Ale jen se tam ulebedil, už se mu začala tak nějak klížit na očičkách víčka.
A než by se řeklo pět, pan Kolbaba usnul a spal jako dudek až do božího rána. Tedy tohle, co viděl, pan pošťák Kolbaba nikomu neřekl, protože to víte, na poště se vlastně nesmí přespávat. Jenom od té doby ho už nemrzelo roznášet dopisy lidem. Tenhle dopis je takový vlašňoučký, ale tady ten zrovna hřeje, jak je teplý. To asi je psaní od nějaké maminky. A jednou na poště třídil dopisy, co vybral z poštovní schránky, aby je roznesl lidem. Heleme, tady je dopis v zalepené obálce, ale na té obálce není ani adresa, ani známka. Aha, pravil pan poštmistr. To zas někdo vhodil do schránky dopis bez adresy. Byl tam na poště zrovna jeden pán, aby poslal své mamince doporučené psaní. Ten pán to slyšel a povídá. No to musí být ťulpas. Potrhlo. Cápek. Pytlík. Dromedár. Budiš k ničemu a boží dřevo. Kdo posílá dopis. A nenapíše na něj ani adresu. Pane, řekl pan poštmistr. Takových dopisů, pane, se za rok najde celá hromada. To byste nevěřil, pane, jak jsou lidé roztržití. Napíší dopis, pane, a pak s ním horem pádem běží na poštu a zapomenou se, pane, podívat, že ještě nenapsali adresu. Jejej, pane, to se stává častěji, než si myslíte. Ale... A co vy s takovými dopisy bez adresy děláte? Necháme je ležet na poště, pane. Protože je nemůžeme, pane, doručit. Pan Kolbaba zatím obracel v ruce ten dopis bez adresy a bručel. Pane poštmistr, tohle psaní je takové teplé. V tom je jistě psáno něco upřímného. Já myslím, že by se ten dopis měl přece jen doručit tomu, komu patří. Když tam není napsaná adresa, tak to nejde a basta. Tak snad byste mohli ten dopis otevřít, radil ten cizí pán. A podívat se, kdo jej posílá. To nejde, pane, řekl pan poštmistr přísně. Protože to by, pane, byla porušení listovního tajemství a to se nesmí. A tím byla ta věc pro něj vyřízena. Ale když ten cizí pán odešel, obrátil se pan Kolbaba k panu poštmistrovi. Že jsem tak smělý, pane poštmistr, ale stran toho dopisu by nám snad mohl poradit některý ten poštovní skřítek. A pak vypravoval, jak jednou v noci viděl úřadovat poštovské rarážky a které ti skřítkové dovedou číst dopisy, aniž by je otevřeli. Pan poštmistr se zamyslel a pak řekl. Sofra, to by šlo? Tak to zkuste, pane Kolbaba. Když nám ten skřítek řekne, co v tom zavřeném dopise stojí psáno, poznáme třeba, komu to psaníčko patří. Tak té noci se dal pan Kolbaba zavřít na poště a čekal. Mohla být půlnoc, když slyšel takové ťapity, ťapity, ťapity po podlaze. Jako když myši běhají. A pak zase viděl skřítky, jak třídí dopisy a váží zásilky. A počítají peníze a odklepávají depeše. A když byli ze vším hotovi, sesedli se na zemi a hráli s dopisy mariáš. V tu chvíli se pan Kolbaba ozval. Dobrý večer, páni pumprlíci. A to je pan Kolbaba. Tak pojďte si s námi zahrát v karty. Pan Kolbaba si to nenechal dvakrát říci. A sedl si s nimi na podlahu. Nesu, řekl první skřítek a položil svou kartu na zem. Přebíjím, děl druhý. Dávám fleka, povídá třetí. Teď přišla řada na pana Kolbabu. A on položil ten zavřený dopis bez adresy na ty tři ostatní. Tak jste vyhrál, pane Kolbaba, protože jste nesl tu nejvyšší kartu,
neboli srdcové eso. Že jsem tak smělý, ale víte to jistě, že to je tak vysoká karta? Abych to nepoznal, to je přece je psaníčko, co píše mládenec dívce, kterou má víc rád než sám sebe. To se mně nezdá, řekl naschvál pan Kolbaba. A just je to tak. A když tomu nechcete věřit, já vám to psaníčko přečtu. A vzal ten dopis, položil si jej na čelo, zavřel oči... A tak to četl. Má z nejmilejších Mařenko. Tak ti píšu. Tady je pravopisná chyba. Správně má být měkké i. Že jsem dostal místo za šoféra, tak jestli bys chtěla, mohli bychom mít veselku, napiš mě, jestli mě máš ještě ráda. Piš mě brzo, tvůj věrný Frantík. Tak vám děkuju, pane Skřítek. To jsem potřeboval vědět. Mockrát vám děkuju. Není zač, ale abyste věděl, je tam 8 pravopisných chyb. Moc se toho ten Frantík ve škole nenaučil. Jen bych se rád dozvěděl, která je to Mařenka, nebo který Frantík. Nemůžu sloužit, pane Kolbaba. To tam už není psáno. Ráno na to hlásil pan Kolbaba panu poštmistrovi, že ten dopis bez adresy psal nějaký šofér Frantík, nějaké slečně Mařence, a že si ten pan Frantík chce tu slečnu vzít za ženu. I pro Krinda pána, zvolal pan poštmistr. To je náramně důležité psaní. Co by ta slečna měla dostat? Já bych jí to psaníčko na šup donesl, řekl pan Kolbaba. Kdybych jenom znal, jak se ta slečna Mařenka jmenuje vlastním jménem a ve kterém městě, v které ulici a kterém popisném čísle bydlí. To by pane Kolbaba dovedl každý. Na to by ani nemusel být pošťák. Ale já bych moc rád viděl, aby ta slečna to psaní dostala. Dobrá, pane poštmistr. Tak já tu slečnu adresátku budu hledat, i kdybych rok měl běhat a prochodit celý svět. To řekl, přehodil si přes rameno pošťáckou tašku s tím dopisem a s krajícem chleba a vydal se do světa. Tak pan Kolbaba chodil a chodil a všude se ptal, kdež je-li v tom kraji nějaká slečna Mařenka, co čeká psaníčko od nějakého pana šoféra Frantíka. A tak prochodil celé Litoměřicko a Lounsko a Rakovnický okres a Plzeňsko a Domažlicko. A Písek a Budějovicko a Přeloucko a Táborsko a Čáslavsko a hejtmanství Hradecké a okres Jičínský a Boleslavsko. Byl v Kutné Hoře, Litomyšli, Třeboni, Vodňanech, Sučici, Příbrami, Kladně a Mladé Boleslavy. Ve Vodicích, v Trutnově, v Soboce, v Turnově, ve Slaném a v Pelhřimově. Pa i v Dobružce a v Úpici a v Hronově. A u Sedmi chalup i na Krákorce byl, i v Zálesí. No zkrátka všude. A všude se přeptával po té slečně Mařence. Ono těch slečen Mařenek, co v Čechách našel, bylo moc, dohromady 49 980. Ale žádná z nich nečekala na psaníčko od pana šoféra Frantíka. Některé z nich sice čekali na psaníčko od nějakého pana šoféra. Ale ten se nejmenoval Frantík, nýbrž Toník, nebo Ladislav, nebo Václav. Josef, nebo Jarolím, či Lojzík, nebo Florian. Též Jirka, nebo Johan, nebo Vavřinec, ba i Dominik a Vendelín a Erazim. Jenom Frantík ne.
A jiné ty slečny Mařenky zase čekaly na psaníčko od nějakého pana Frantíka. Ale ten zas nebyl šoférem. Nýbrž zámečníkem nebo šikovatelem. Truhlářem nebo konduktérem. Případně též drogistou. Čalouníkem. Holičem nebo krejčím. Ale just ne šoférem. A tak ten pan Kolbaba už prochodil rok a den. Ale nemohl to psaní doručit té pravé slečně Mařence. Poznal moc věcí. Viděl vesnice i města. Pole i lesy, východ i západ slunka, návrat skřivánků a příchod jara, sedbu i žně, hříbky v lese a zrající švestky. Viděl v Žadci chmel a na Mělnice vinice. A v Třeboni kapry a v Pardubicích perník. Ale když už mu to marné hledání trvalo rok a den, sedl si sklíčen u cesty a řekl si. Tak, to už je marné. To už snad tu slečnu Mařenku ani nenajdu. Bylo mu skoro do breče lítostí. Litoval slečnu Mařenku, že nedostala psaní od mládence, který měl raději než sebe sama. Litoval šoféra Frantíka, že to jeho psaní nemůže doručit. A litoval i sebe sama, že si s tím dal takovou práci a tolik se nachodil v dešti a v horku a psotě a nepohodě. A že to bylo nadarmo. A jak tak seděl u cesty a litoval, viděl, že po té cestě jede nějaké auto. Jelo pomaloučku, tak asi 6 kilometrů za hodinu a pan Kolbaba si řekl. No to musí být nějaká starožitná kára, že si to šine tak pomalu. Ale když to auto přijelo blíž, viděl, že je to Kristova noha. Krásná osmiválcová Bugatka. A že za volánem sedí smutný, černě oděný šofér a ve voze smutný, černě oděný pán. A když ten smutný pán uviděl u cesty zarmouceného pana Kolbabu, kázal zastavit a řekl. Poté, pošťáku, já vás kousek cesty svezu. Pan Kolbaba byl rád, protože ho po tak dlouhém putování už bolely nohy. Sedl si u toho smutného černého pána a vůz se dal pomalu a smutně v pohyb. Když tak ujeli asi 3 kilometry, ozval se pan Kolbaba. Že jsem tak smělý, pane, vy asi jedete na pohřeb, že? Nejedeme. Proč myslíte, že jedeme na pohřeb? No, protože vy, pane, ráčíte být tak smutný. Já jsem tak smutný, protože mé auto tak pomalu a smutně jede. No, však proč pak vám taková krásná Bugatka tak pomalu a smutně jede? Protože ji řídí smutný šofér. Aha. Račte dovolit vašnosti, proč vlastně je ten pan šofér tak smutný? Protože nedostal odpověď na psaníčko, které dal na poštu před rokem a dnem. Víte, on psal své z nejmilejší, ale ona mu neodepsala. A tak on si myslí, že ho už nemá ráda. Že jsem tak smělý. Nejmenuje se pan šofér František? Jmenuje se pan František Svoboda. A ta slečna se jmenuje Mařenka, že? Tu se ozval smutný šofér a řekl s žalostným vzdechem. Slečna Marie Nováková se jmenuje ta nevěrnice, co zapomněla na mou lásku. Aha. Člověče drahá,
Tak to vy jste ten trumbera, ten blout, to tululum, ten pleticha, ten trumpeta, ten vrták, ten truhlík, ten makovec. To nemehlo, to trdlo, to pometlo, ten tulipán, ten jelimánek, ten salát a ten přetrhdílo. Ten splašený, ten střelený, ten trhlý, ten seknutý a ten pytlem praštěný. Ten nádiva, ten nekola, ten nekňuba, ten mrťafa, ten ňuma, ten slíva a ten bambula. Ten Kašpar, ten Janek, ten Matěj, ten Vaněk, ten Kuba a ten Popleta. Co nám hodil do poštovní schránky to psaníčko bez známky a bez adresy? Jemine, to jsem rád, že mám tu čest vás poznat. Jak pak vám slečna Mařenka mohla odepsat, když dosud to vaše psaní ani nedostala? Kde je to mé psaní? No, až mě povíte, kde slečna Mařenka bydlí, tak to psaní bude, abyste věděl, rovnou na cestě k ní. Můj ty Tondo, už rok a den nosím ten dopis v tašce a hledám po celém světě tu pravou slečnu Mařenku. Mládenče zlatá, Níčko, honem a šupy to bez odkladu a kalupe mě dejte adresu té slečné Mařenky a já půjdu a doručím jí to psaníčko. Nikam, pane pošťáku, nepůjdete, ale brž já vás tam dovezu. Tak, Frantíku, teď přidat plynu a jede se k slečně Mařence. Jen to dořekl, přidal pan šofér František plynu. Vůz sebou trhl. A teď vám to lidičky mazal 60, 70, 80 kilometry. Stovkou. 110. 120. 150. Pořád rychleji, až motor zpíval, vil jásal a burácel samou radostí. A černý pán si musil oběma rukama držet klobouk, aby mu neulítl. A pan Kolbaba se oběma rukama držel sedadla. A pan František křičel. Pane šéf, to nám to jede co? 180 kilometrů, jejdane, vždyť my už ani nejedeme. My letíme na příbě, záběr ve vzduchu. Helejte se, pane šéf, kde jsme nechali silnici? Pane šéf, vždyť my jsme dostali křídla. A když tak nějakou chvíli letěli rychlostí 187 kilometrů, ukázala se taková pěkná bílá vesnice. Na moutě, vždyť to byl Libňatov. A pan šofér František povídá. Pane šéf, tak bysme byli na místě. Tak zastavte, řekl černý pán a auto se sneslo na zem na kraji té vesnice. Ale že ta Bugatka dobře jede, co? A teď byste, pane Kolbaba, mohl té slečně Mařence doručit to psaníčko? Snad, mínil pan Kolbaba. By pan František řekl raději ústně, co v tom psaníčku je psáno. Ono tam je totiž 8 pravopisných chyb. Co vás nemá, já se jí stydím přijít na oči, protože takovou dobu ode mne nedostala žádné psaníčko. A pak třeba už na mě zapomněla a nemá mne už ani trochu ráda. Helejte, pane Kolbaba, ona bydlí v tamtom domečku, co má okýnka tak čistá jako studánka. Tak já jdu, řekl pan Kolbaba. Zatroubil pěkně na hubu. Jede, jede poštovský panáček, jede, jede poštovský pán. A vykročil pravou nohou k tomu domečku. A tam, za tím čistým okénkem, seděla bledá dívka a šila si šatičky. Pozdrav Bůh, slečno Mařenko, to si šijete svatební šatičky. Ba ne, to já si šiju rubáš do rakvičky. Ale, jej, danečky, jeminko, te jemináčku, Jezusko, te snad to nebude tak zlé. Co pak vy, slečno, marodíte?
Nemarodím. Ale srdíčko mě puká žalem. Pro pána krále, slečno Mařenko, počkejte ještě s tím puknutím. Že jsem tak smělý, proč vlastně vás srdce bolí? Protože už rok a den, už den a rok čekám na jedno psaníčko, které nepřichází. Nic si z toho nedělejte. To já zase rok a den nosím tadyhle v tašce jedno psaníčko a nemám, komu bych je odevzdal. Víte co, slečno Mařenko? Já to psaníčko dám vám. Pane listonoši, to psaní snad není pro mě, vždyť na něm není adresa. Jen se podívejte dovnitř a když to nebude pro vás, tak mě to vrátíte a je to. Slečna Marie otevřela třesoucími se prsty ten dopis a jak jej začala číst, zrůžověly jí tváře. Tak co, vrátíte mě ten dopis nebo ne? Nevrátím. Vydechla slečna Marie a oči se jí zalily slzami radostí. Pane pošťáku, vždyť to je to psaníčko, na které jsem čekala rok a den. Pane listonoši, já ani nevím, co bych vám za to dala. Tak já vám to řeknu. Dáte mě 2 koruny pokuty za to, že to psaní nebylo náležitě frankováno. Rozumíte? Pro pána Jána vždyť jen proto s tím psaníčkem běhám rok a den, aby pošta dostala ty 2 koruny porta. Tak, děkuju pěkně. Řekl, když dostal ty 2 koruny. A na vaši odpověď, slečno, tadyhle někdo čeká. A přitom zakýval na pana šoféra Frantíka, který už stál za rohem. A zatímco pan Frantík dostával tu odpověď, sedl si pan Kolbaba s tím černým pánem a povídal mu. Rok a den vašnosti jsem s tím psaníčkem běhal, ale stálo to za to. Už proto, co všechno jsem viděl, to vám je taková pěkná a krásná země. Ať je to u Plzně, nebo u Hořic, nebo u Tábora. A hele, pan Frantík se už vrací. Ona se halt ústně taková záležitost dá vyřídit rychleji, nežli dopisem bez adresy. Pan Frantík neříkal nic, jenom mu svítily oči. Tak jede se, pane šéf. Jede se. Nejdřív dovezeme pana Kolbaba na poštu. Pan šofér skočil do vozu, zmáčkl startér a přišlápl spojku a plyn a vůz se rozjel tak lehce a hladce jako ve snu. Hned vám ručička na tachometru ukazovala 120 kilometrů. Ale že ten vůz krásně jede. Liboval si černý pán. To si to tak hasí proto, že jej řídí šťastný šofér. A všichni šťastně dojeli. A my aby také.